Dobrý den, vítejte na mém YouTubeovém kanále. Dovolte mi započnout 16. epizodu z cesty mým nejoblíbenějším slovenským fotbalovým článkem. Nadpisek zní: Zkušený kokot sa vrátil do Slovinska. Po 4 rokov pôsobenia v druhej najvyššej nemeckej fotbalovej súťaži sa niekdajší slovinský futbalový reprezentant Aleš Kokot vrátil do rodnej krajiny, kde bude pôsobiť v týme Interblok Ljubljana. Jen bych chtěl říct, že když jsem byl malý, tak tohle bývala moje pohádka. Jednoduše řečeno, můj nejoblíbenější fotbalový článek. Hodně inspirativní. Dejte dislike za mou slovenštinu a můžeme se přesunout do 16. epizody z Journey. Zdravím všechny, úvod už jsme měli, sice trošku netradiční, ale měli. Takže se do toho okamžitě můžeme ponořit, je tady 16. epizoda z cesty a jako první nás čeká zápas proti Manchesteru City. Pětihvězdičkový tým, nebude to nic lehkého, ale tohle je sport. Je to velká výzva. Dnešní cíle mám stejný jako v minulé epizodě, tam jsme je nezvládli, ale 275 tisíc příživníků na sociálních sítích a semifinále FA Cupu. No, dneska to zvládneme, už nám zbývá jenom 3 tisíce příživníků, followerů a máme to. Takže i kdybychom v tomto zápase prostě neskorovali, jenom padali, simulovali, tak i negativní reklama je reklama, je nějaká reputace, to je stejně jako na YouTube, ať vyhodíte do povětří tanka, nebo uděláte charitativní livestream, všechno má stejnou váhu, všechno vás stejně proslaví. A to je prostě medializace. Takže dámy a pánové, Chelsea proti Manchester City začíná. Tady okamžitě mám spadeno na jeho míč, dívejte se, jak je to jednoduchý. Naprosto jednoduchý. Takže tohle jedno, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme, i když na druhou stranu bojujeme o první příčku v Premier League, ale bez tak je to tady naskriptovaný, takže i tu Premier League vyhrajete. Schválně, já jsem viděl pár videí, kde ti youtubeři tu Premier League opravdu vyhráli a neviděl jsem ještě žádnou sérii, kde by to nevyhráli. Dejte mi vědět, jestli to můžete i prohrát, tu Premier League, ale já bych řekl, že jo. No, nejsem si tím tak jistý, musel bych si to ještě ověřit. Napíšu EA e-mail, zdali je to možný. Nebo jestli ta Premier League je tady naskriptovaná. Já už budu střílet, chlapci. No ano, budu střílet. Tak. No ne, budu muset přihrát, ale dostanu přihrávku zpátky a už střílím. Kde mám míč? Ztratil jsem jim očím. Alexi, nějakou tu mrkev by to chtělo sežrat, aby si lépe viděl, že už nemáš míč u nohou. Dneska jsme si neřekli ani komentátory, ani medový hlásky, který vás budou provázet tímto zápasem, ale všichni je znáte. Čau smrti, já tady jsem zase, ano, to všichni víme. Střela, ta se odrazila ale od levého dýtka obránce, takže z toho bude ještě paroháčový kop. Alexandr si žádá přihrávku na krátko, dostal to, co chtěl. Rozmazlený chlapec, centruje! Čeká na hlavičku, ale místo hlavičky se dočkal rukavic brankáře. Tady opět okrademe, neokradli jsme. Naše thieving skills, naše loupežnické schopnosti, loupežnický level nám klesl. Už bude tak nízký, že zbělám. To byl hnusný joke. Děkuji za krásnou přihrávku, Alexandr jde dopředu. Že by konečně prorazil manchesterovské město. Ještě tady dělá nějaký klíčky dozadu, dopředu, přihrává. Skvělá technika, děkuji převelice za toto krásné hodnocení. Ještě patička, přihraj mi to tady zpátky, no. To už bylo asi moc, ale pomen, modráci ještě mají míč, ale skorují. Bylo to těsný, bylo to opravdu těsný. Jak kšandy vašeho dědy, ale opět neskončil míč v brance. Ještě loupež? Žádná loupež se nekoná. Dámy a pánové, máme tady krásné počasí, je už noc. Reflektory září na 110%, ale ještě neviděli ani jednu branku.
Alexander už tady trošku jogging, už pomalu doklusává do šaten. Má rozhodně o čem přemýšlet, nepředvedl se zrovna dvakrát v tomto zápase. Stav utkání je nerozhodný 0-0. To číslo mi připomíná vaše bankovní konto. Já si prdel, je to moje bankovní konto, ale mám z toho mindrák, takže říkám, že vy máte nulový bankovní konto a nebavme se o tom. Začíná druhá polovina utkání, 45 minut na to, aby jeden z týmů skóroval. Stane se to nebo nestane? No, to je otázka, kterou zatím ví jenom kvalitní cigánský tarotový mistr, který umí věštit z nich. Jenom oni to ví. Útoky na straně manchesterovského města, nic z toho nebylo. Center, Alexander je na správném místě. Angel Di Maria, neboli Anděl Marián. Tak, přirávka zpátky. Opatrně, dobrý taktizování. No a máme tady centr na křídlo. Alexandr už si tady žádá centr, ale co to... To nebylo na něj! Kdyby to bylo na něj, no... Tak už je to v brance. Ale ne. Když jsem řekl na mě, tak to nemělo znamenat, aby se všichni na mě rozeběhli a dali mi do držky. Na mě, že mi máš přihrát, že na mě máš dát centr, kamaráde můj z týmu. Alex se rozhodně bude mít na co dívat se svým dědečkem, bude si muset prohlédnout své dnešní výkony a nechat dědu se špatným kolenem, aby mu poradil, aby mu řekl, co má dělat lépe a co má dělat hůř. Alexander! Podivné to rozhodnutí. Alexander jde ze hřiště a opět ho nahrazuje i jako minule Diego Costarica. Místo, odkud pochází skvělé kafe, skvělý kávový zrnka, ale to tady není důležitý. Uvidíme stejnou magii jako minule u tohoto mladíka, který si za vteřinu dokázal nasadit rozdyšovák. O, ano, máme to zase tady! Zázrak! Dámy a pánové, zavolejte kněze, protože tady máme první případ hříšníka. První případ člověka, který přišel ze samotného pekla. Protože jestli je něco, co vás v pekle naučí, tak je to nasazování rozlišováku za vteřinu. Utkání nakonec skončilo bezbrankově 0-0. No tak nemáte dávat Alexandra pryč, ale bylo to moudré rozhodnutí pana trenéra, protože se zrovna nepředvedl Alex a jeho hodnocení spadlo pod 6 a dokonce je teď i mezi náhradníky. Tak to je nevídaný. To je nevídaný. No, v zápase proti Manchesteru City byl jak vyplašená ryba. Takže se vůbec nedivíme. Máme tady 6. dubna. April už skončil. Danny Williams nás ani nevyprankoval, že by jsme přišli do naší místnosti a on tam byl oběšený. My skolabovali, on by pak řekl, oh, wake up Alex, it's just a prank. I am not dead, it's just a prank. Máme 275 tisíc příživníků a bude tady další dohoda s Adidasem. Podíváme se na sociální sítě, na ty jsme se dlouho nepodívali, ty nás dlouho neobvázali. Robert Bunsen, pes od Fety Pilu, a říká, plichta po 90 minutách, myslel jsem, že Alexander nám pomůže urvat vítězství, ne? Ale pomůžu ti urvat kichuja, jestli chceš. Bože můj, já už je nechci číst radši. Yeah, I need to pay my bill. I've actually never done that before, so I'm gonna need all the help that I can get. Credit card? Yeah, I have. First one of those two, actually. Jim, didn't expect to see you here. No, well, Catherine's working and Alex is a minor, you see. So it needs a guardian here when he discusses contracts, or had that slipped your mind? Jim, I'm not here to make him sign anything. Just show him. I would never do that. Yeah. All right, yeah, cheers. Phone company. Let's talk. Don't look so worried. This is good news.
Ever seen yourself 30 feet tall, Alex? What? I'm talking about billboards. Adidas billboards, more specifically. Shut up. I'm serious. Adidas wants you in their new UK marketing campaign. Only pick a handful of players from the Premier League, and you're one of them. You've crossed over, Alex. The next step. If you're interested, you'll just have to take part in a photo shoot. Day's work, Max. Photo shoot? I can do that. What do you think, Grandad? I don't know. I've never had anything like this in my day. You say it's just one day's work, right? No more? It's probably less, to be honest. A few hours. They're pretty good at these things. It's in their interest not to waste their talent's time. Well, I guess it couldn't hurt, eh? It's a nice little deal, Jim, but there'll be others. It's not about the money. It's about what you want your fans to think about you. Your legacy, about who Alex Hunter is. Take your time with this, Alex. Read it over. Discuss it with your family and with an eye for the long term. I'll leave you to it. You're a star in the making, Alex. Just be sure it's the star you want to become. Yep. Nemůžeme se opět vyhnout analýze této cutscény. Analýza. Když se Alexander ptal svého Girička, co si o tom myslí, opět si nemůžu pomoct, ale já jsem tam viděl ten závistivý obličej. Jak ještě řekl? Já ti nevím, Alexi. Je teda moment, to byl špatný hlas. Zase špatný hlas, do prčic. Já ti nevím, Alexi. Za mých mladých dob nic takového nebylo. A pak zase hodil takový ten obličej, zase jako takový... My jsme za mých mladých dob, jsme po zápase museli jít pracovat do dolu a ty si tady jdeš fotit s Adidasem oblečení. To je v prdeli ten svět. Proč? Takhle nějak mi ten jeho obličej vyzněla. Být na billboardu, dámy a pánové, možná to nevíte, ale já už jsem byl taky na billboardu nedávno, byla to reklama na 4Games, byl v Praze, podívejte se. Ano, už jsem byl taky na billboardu, takže už jsem si splnil během své YouTubeové kariéry několik snů. Za prvé byl jsem v časopisu Score, za druhé byl jsem na billboardu a za třetí byl jsem ve Spojených státech. Já jsem jako Alexandr, já si taky plním své sny. Jeden po jednom, pěkně, pomalu. Čekal jsem na to taky 5 let, ale tenhle rok je zatím úžasný a vyplňuje se mi plno věcí. Pokračujeme dále, nebudeme tady mluvit o sobě, co máme jako další Premier League, další zápas proti Burnmouth, spalená pusa. Tak dámy a pánové, já nevím, co ti Angličani si myslí, když vytváří nebo vytvářeli ty jména týmu, ale jdeme hrát proti spálené pusem. Mě štve trošku, že tady není napsaný, kdy bude další zápas poháru, ale počítal jsem, že v Premier League budeme muset odehrát 38 zápasů, protože je tady 20 týmů, takže budeme muset hrát proti 19 týmům, že ano, logicky. A jeden hrajeme na domácím a pak u hostů, takže dohromady 38, pokud se nepletu. Takže nás čeká ještě 7 zápasů v Premier League a 2 FA Cupy. No, to asi stihneme během této a další epizody, protože já jsem náhradník, kurňa, co to má znamenat? To je opravdu naskriptovaný nějaký. No. Co to píše Gareth? Musíš tu šanci popadnout za pače si, Alexiantře. Nejsme náhodou nepřátelé, Garete? Nejsme náhodou nepřátelé, nejsi ty náhodou namyšlený egoistický hovado? Já tě popadnu za pače si, otočím, budu tě točit ve vzduchu o 360 stupňů, jak kdybych byl na nějakým rodeu a... Víš co, běž do prdele, Garete Volkre, já si jdu sednout na lavičku a myslet na tebe. Avšak, posledních 10 minut a musím střelit gól? To si děláte srandu ze mě. Dokonči to, vyhraj zápas, dokonči to, v tom nejsem moc dobrý. Říkají to diváci na YouTube, moje přítelkyně, jak chci vidět skóre. Já chci vidět,
A vyhráváme 1-0 proti spalené puse a máme dát ještě gól, jsem slyšel, jo? Abych zapůsobil na trenéra, co to bylo za střelu? Mně se zdá, že ti moji parťáci jsou prostě debilní, já si nemůžu pomoci. Krásná přihrávka, střel to tam! Co to bylo za reflex toho brankáře? Ta ty tvářičky o červené, no tak to byl reflex, ale nádherný, to se musí nechat. Máme tady parohový kop, na krátko mi to dej, nádhera, já rychle přihraju. Ne, já jsem to chtěl zpátky přihrát, já musím zapůsobit na trenéra. Nechte mě trošku vylézt trenérovi do říky, střílím a máme tady další paroháč. Připravte si řepy, pánové. Budeme pogovat, jako na metalovém koncertě, ne. Ještě nekončíme přihrávka, tady máte krásný prostor. Ale no tak. 5 minut do konce. Já potřebuju do základu, ej, když mi ta základní sestava nějak nechybí. Hrát celých 90 minut zase od začátku, nemám zájem, to je naskriptovaný, dámy a pánové, to je naskriptovaný, to je schválně, abychom vyhráli ten Premier League. Teď něco jako na začátku tohoto příběhu, prostě, i kdybyste v té době, když jste poprvé hráli za Chelsea, skórovali 10 gólů za minutu, tak vám Butler řekne, Alexi, nejsi ještě ve své formě, musíš na hostování, tady už budu střílet a zase ten reflex. Takže Butler, 30-10 gólů za 10 minut, ale ještě se nehodíš do Chelsea, musíš na hostování, přihraj mi to, já chci to přihrát taky, přihrajte mi to. Oni mě vůbec nerespektují, když nejsem v základní sestavě. No tak, máme tady poslední minutku utkání, potřebuje ještě skórovat. Jo, zmrde, skóruj! Děkuji Agrelli za podporu. Tady přihraju a chci to oplatit právě teď. No tak naučte se přihrávat, ale trošku už, pánové. Pánové, neplatíme. Co mu otevíráte vrata? Zlodějovi byste je taky otevřeli takhle? Nevím, co furt dělá ten Alexandr v tom offsideu, ale to byl rychlý zápas. Neskěžuju si. V pořádku, musím se vykoupit na tréninku. Tak, krásné, vonavé šatny, ještě nám tady chybí nějaká krásná, vonavá žena. Šamanská, ty mám rád, já mám rád svoje přítelkyně, když jsou to šamanky. A máme tréninkový den a to se musíme snažit, ale je tady menší problém. Je to dribbling a dribbling mi nikdy moc nešel, protože na to nemám stvořený ovladač. Můj Logitech ovladač byl stvořen k tomu, aby mě akorát tak sral. A ne, aby dělal to, co mu nařídím. Ale, tohle umím, myslím. Neumím, co tady mám dělat. O, já mu utekl, jsem dobrý. Kam teď musím běžet? Ano, já zdrat před ním už umím, ale... Faul. Tak, zavřete ho do basy za ty fauly, tak. Hej, jak jsem mu utekl. Hnida jedna za mnou běží. Co, musím za zpátky? Hnida jedna špinavá. Tak, tak to se mi docela daří. Zas tak marný dribbler nejsem, jsem slyšel. Dívejte se, jak je obehraju, jo? Ale no tak, to je proti pravidlům, to je proti evropským standardům. Tady, dobrý. To je proti... Tak, všem kvótám Evropské unie. Tak, blbeček. Krásně se mu zase zdrhl. A rychle i takhle na druhé straně, ale ty. Už to skoro bude, nám píšou. Už nám vyprchává čas, ale no tak. Aspoň na C-čko to dáme. A C-čko jsme to dali. Takže, skvěle. No tak tohle už je horší. Tohle už je něco, co by možná zvládla Faith v Mirror's Edge, ale rozhodně ne já, Alex Hunta. Alex Hunter ztratil míč, to nevadí, Alexi, to nevadí, já jsem na tebe stejně pyšný jako tvoje matka. Alexi, ty jsi spadl! Co by na to řekl tvůj otec? Tak, ne, tuhle tu pasáž opravdu nesnáším, ale nesnáším. I minule. No, dobrý, to jsem střel do té branky, ne, nebo to znamená, že mám střely do té branky, nebo to neznamená, že tam mám dojít. Proč bych měl jít do této malé branky? Dívejte se, možná ji takhle odnesu si domů do sběrny.
Znamená, že toto mám střelit, ne? Já tomu nerozumím, já se z toho zblázním. Já už nebudu brát ty úplatky. Já jsem z nich úplně zblázněný. No tak to není dobrý, tohle je ten nejhorší trénink. Já nebudu v té základní sestavě. A takhle se to dělá asi dobrý. Tak už vím, jak na to. A teď vezmu ten míč a co? Kopnu ho někomu do hlavy. Aha, já jsem měl jít asi, jo, měl jsem, aha. Já si to radši zopakuji. Haha, já to zvládl na Bčko. Já jsem to půjčil mamce, ten ovladač, aby to zkusila a ona nahrála Bčko, zatímco já Fko. Já jsem to opravdu půjčil mamce, ona mi to nahrála na Bčko. Stejně nejsem v základní sestavě, to mě vůbec netrápí, já už jsem nějak unavený z těch 90 minutových zápasů stejně, takže já si rád odpočinu na té lavičce proti Manchesteru United, whatever, víte co, to je vaše smula. To je tvoje chyba, Antonio Conte, ty se nikdy ani nejdeš podívat na ten trénink, tam jenom. Co vůbec se náš trenér rozhoduje, kdo nastoupí a kdo bude vystřídaný, to je všechno, jinak to je jenom taková osoba tam nastrčená. A poslední 30 minutovka, takže bonus 7-0, jedna šance, dívejte se, minule jsem nastoupil v posledních 10 minutách, chtěl po mně 8 bodů, chtěl po mně gól a chtěl po mně vítězný zápas, teď po mně chce sedmičku a vytvoření jedné šance, to je vše, víš co, přihraj mi to tady, oni mě nerespektují už, oni už mě prostě nerespektují. Kdo vám před měsícem kupoval všem cheeseburgery v Mekáči? To jste mě měli ještě rádi. To vy nejste kamarádi, vy jste krysy. Tak, krása. A já ne, sice mám za úkol vytvořit šanci, ale já dám gól! Co to je za reflexy? Ti brankáři jsou nějací lepší, než jaký si pamatuju, než který, o kterých mi vyprávěl můj dědeček Jim Hunter, že i ze špatného kolene tam dal gol z 50 metrů, no. Přihraj mi to, rychle ty hňupe. Já vytvořím šanci, víte co, já i ty šance vytvořím, přihraj mi to zpátky. Vytvořil jsem šanci a dostal jsem nějaký achievement, tady jsou achievementy, no skvělý. Tohle byla nádherná šance, Alex! Saša Rašilov, lovec, milovník českých a polských klobás. No, Anděl z Marie dal gól. To není Alexander, ale přihrál na tento co? Jenom kvůli tomu, že mu to trenér nakázal, ale my prohráváme 2-1. My prohráváme 2-1, co to? A chceš, abych to tady zachraňoval, co pane trenére? To víte, že jo, na to se mám dobrý, na zachraňování zápasu. To je Ibrahimovič, ne, proti mně. Ten haircut poznám, ten jsem vždycky chtěl, střelím! Co to je za ty reflexy tady? Co to je za rybičky? Oni chodí jako se dívat do akvária, aby se učili od nich, jak skákat po těch míčích, nebo co? To je šílený naprosto. Přihrávka do běhu ještě, nic z toho není. Co já mám za úkol od toho trenéra? Že mám... Cože tady mám obrat? Vyhraj zápas, OK. To bude trošku těžší, kamaráde, vyhraj zápas. To mi říkáš prostě, dej 3 branky za 30 minut. Žádný problém pro Alexandra, Alexandriáše. Manchester United má míč u nohou. Přihrává, ale Chelsea se nenechá se sebou zahrávat. Ibrahimovič už má spadenou, už mají skry v očích. Ale dneska není nový rok, kamaráde, dneska není Silvestr, tak zahoď ty ohňostroje z očí. Tohle není dobrý. Pěkný! Já už jsem myslel, že to bude přímo do brankáře, ale tohle bylo pěkný! Alex Hunter, vypadá to, že konečně už byl u nějaký ty šamanky, která mu přetransformovala tu čakru z negativní na pozitivní. Protože tady namotivoval své spoluhráče, aby tam nasolili 2 góly a tyhle ty krásné jesle, nádherné jesličky. Jako z lesa. Je to ještě krádež, nádherná branka, ale
Vypadá to, že Alexandr bude potřebovat fyzioterapeuta. Ale jestli jako z jehličnatého stromu v lese, nádhera. Jenom menší pokus o střelu, to bude parováčový kop. Alexandr vypadá to, že jde po stopách rodiny a má špatný koleno. Ještě jedna střela a ty už tady budeme mít výkop od brankáře. Pojďme, pojďme, pojďme týme. 30 minut je hodně. Mi se zdá, že tady jde ten čas teď nějak pomalej. Asi když prostě jdete... O, přihrávka doběhu a dej to. Co to je? Co se to děje? Costa Rica. Já tomu nedokážu věřit. Zmrdí a už vůbec ne. Na to dneska budu potřebovat pořádnou gramáž, abych tohleto vydýchal, abych tohleto střebal. 3 nádherný góly ani ne za 20 minut. Možná tak ve sci-fi filmu od Michaela Baye. V realitě se to stává velmi raritně, velmi raritně. Ale Costa Rica s číslem 19. Nádherná branka. Myslím za opravdu, že sice je tady těch posledních 30 minut, ale ten čas jde, tiká pomalej. Vyhráváme o gola najednou o 2. Co to je za reflexy? To není možný. No, vypadá to, že hrajeme až moc dobře. To vypadá bohužel na základní sestavu v příštím zápase. Ne, jen to ne, já jsem v tom nevině, v základní sestavu ne, ale tady je šance na vyrovnání, ještě přihrávka do běhu, už má volno a nádherný reflex. Pana Courtoise, pan Courtois, wow, tady máme ještě menší drama. Dneska si nestahujte na úlož to žádné filmy, protože dramatu je tady dostatečně. Máme tady výkop od brankáře. Vykopni to zlato. Myslel jsem jako zlato, jako ten kov. Ten vzácný kov. Ne tebe. Dámy a pánové, máme tady konec zápasu, kde jsme viděli zázrak. Zázrak. Chelsea ze skóre 0-2 za 30 minut lusknutím prstem udělala 3-2. A to hlavně díky příchodu mladé 29ky Alexe Huntera se závěrečným hodnocením 9,5. Neuvěřitelné, neuvěřitelné. Myslíme si, že z toho v budoucnu bude kinematografický snímek, to se jednou sfilmuje. Skoro 300 000 příživníků na sociálních sítích a pokračujeme dále. Doufám, že obléháme první příčky. Ne, obléháme druhou příčku. Obléháme to jak Stalingrad a jsme na tom stejně s Arsenálem. No, to bude ještě zajímavé drama. Další den ale, dámy a pánové, nebo spíše 22. dubna, je datum dalšího zápasu, a to už semifinálového FA Cupu. A nastoupíme proti Newcastlu. Říká se, že tento zápas bude neférový, protože Alexandr působil v Newcastlu a zná jejich taktiky a tajemství. Prozradil, že tajemství skvělého výkonu hráčů v Newcastlu je pravidelná konzumace kvalitní český ejakulajdy. Co je na tom pravdy, nevíme, ale hráči Chelsea si osvojili tuto praktiku a taktéž už jsme objevili, že si objednali několik litrů ejakulajdy z Moravy. Dude, this looks great, right? That could come down a little bit. Can we shuffle this shot forward? That way you could wrap Alex early. Yeah, we'll see what we can do. Alex! Michael, I want you to meet someone. Alex Hunter, Corey Dubois. Corey's the brand director on the shoot. Oh, pleasure to meet you, Mr. Dubois. No, just Corey, please. You ever done anything like this before, Alex? No, never. Never? Well, I mean, I did a school play when I was a year 10, but... Listen, it all helps, Alex. It all helps. Katie, come on over here. I want you to meet Alex Hunter. Hi. Hi. Are you all done with Angel? Yep. Yeah?
killer. Okay, well, let's get Alex here sorted. Those cheekbones, you should have no trouble, right? How are them lines coming? Yeah, okay, I think. First never follows. That's not the line. I'm kidding. I'm kidding. That sounds great. Hey, when we're rolling, you say it like that, you are money. You hear me? Yeah, yeah. Have you met Angel? Angel! Es Alex Hunter. Hola, amigo, ¿cómo estás? Oh, mate. Vamos a divertirnos hoy. This is going to be good, okay? Real good. You get a minute, you talk to my assistant. He'll set you up with any gear you want. Anything Adidas makes, boom, it's yours. Angel, por favor. Sí. Ale, kdo byla ta fešná blondýna, s kterou tam dělal focení, ale jako omlouvám se, ale tohle moc nevychytali. Tohle nevychytali pro ty, kteří si vybrali Chelsea, protože já hraju s Angelem, Di Mariou a tady to bylo jako, že jsme se nikdy neviděli, nikdy nepotkali, nikdy jsme se spolu nebavili a přitom s ním hraju už nějaký ten měsíc. Takže tuhle cutscénu prostě moc nevymysleli dobře pro ty, kteří si vybrali Chelsea a hrajou s ním. Jenom takový menší detail. Máme tréninkový den a vypadá to, že po tréninku už se vrhneme na semifinálový zápas FA Cupu, takže bychom se měli pořádně rozcvičit, pořádně rozehřát. A zase dívejte se, mám úplně plný tam ten bar, který mě háže do základní sestavy, tím barem myslím jakoby tu tabulku, no to je jedno, víte co, kašlete na moji ubohou slovní zásobu a dívejte se radši na tento trénink. Střely, ty si musíme natrénovat pořádně. Ale, co jsem to tam viděl zase za břevno, to v semifinále padat nemůže. Ale dívejte se, já nejsem ve stresu, já mám jistotku, že ten zápas vyhrajeme, protože ho musíme vyhrát. Pokud budeme prohrávat, tak mě hodí na lavičku. Dáme simulovat zápas a vyhrajeme tak či tak. Takže se nemusíte ničeho bát. Ten zápas vyhrajeme. Ať už s mojí nebo bez mojí pomoci. Ale finálový zápas už naskriptovaný není, pokud se nepletu, a tam už prohrát můžete. Tam už prohrát je možnost. Ačko, na nic jiného já ani nehraju. Já jedu vždycky jenom na Ačko. Mami, díky, už můžeš jít. Ano, pošlu ti to na účet ty peníze. Ej, jak dvojnásobek chceš? Jak dvojnásobek? Já nejdu z toho. To je můj dům. No, nevyhazuješ mi odsud, já zůstám. Dobře, pošlu ti ty peníze. Takže to Ačko jsem uhrál skvěle. A pokračujeme. 22. dubna je tady. Dámy a pánové, máme tady semifinálový zápas FA Cupu proti Newcastlu. Vrhneme se do toho bez dalších keců. Tohle to bude teprve sport. Držte mi palce, držte mi chuje, držte svá kolena, protože bacha, ty jsou citliví, ty můžou být hned rychle špatný, takže si važte svých kolen. Jdeme na to! So this is it. A big day, but not quite yet the day. Can they get through to the final, through this semi-final of the Emirates FA Cup? Well, it is the worst time to get knocked out of this competition. I know that from experience. So both sets of players desperate to get to that final. And it's Chelsea today against Newcastle United. Alex Hunter has been pictured with his item 4 being part of the FIFA Ultimate Team. Komentátoři tady mluví o tom, že jsme byli na focení. Ano, to jsem teda byl, to si píšte, potkal jsem tam krásnou blondýnu. Doufám, že se s ním dám ještě dohromady, že to stihneme. Ale stejně jako když chcete být úspěšný youtuber nebo úspěšný fotbalista, nesmíte být zpomalováni vztahy. Nesmíte propadnout lásce, i když PewDiePie je vlastně nejúspěšnější youtuber, že je s přítelkyní, takže to je asi můj argument, je není validní, ne, no dobře, melu blbosti, omlouvám se. Pojďme se soustředit na to, aby jsme vyhráli semifinálový zápas.
proti Novému Hradu, ale já vím, jak proti ním bojovat, já vím, co na ně platí. Platí na ně dobrá rychlost, velmi dobrá rychlost, tady se ještě otočím, ty vůbec nevíš, kdy já se otočím a kdy ne. Že, cože, jak jsi věděl, že se otočím? Alexandr už je skoro před brankou, už mu chybí projít kolem jednoho hráče, střílí! A trošku tam byla zase faleš v tom, ale zkoušej to dál, Alexi. Možná jednou tu zlatonku lítající kolem tribun zasáhneš. Tu se snažíš celou dobu trefit, že když Alexandr se netrefí do branky výjimečně, tak to je kvůli toho, že se snaží trefit lítající zlatonku. Je to tak, je to potvrzený. Krásná přidávka do běhu, už se bude střílet, už tady bude ratatata. Ne, tak docela. Nebylo to ratatata, tohle spíše bylo mama. Volali matku místo toho, aby pořádně stříleli. Když na něj nabíhal z levé strany, tak už měl střílet, neměl dál přihrávat, zbytečně to kombinoval. Zbytečně to kombajnoval. Ano, dal hashtag krádež. Tak, tady je dobrá obraná práce, asi přihraju radši. Přihraj mi to zpátky, už střílím a lalalalalala, bylo to těsný. Bylo to těsný. Jako výhra Vladka Dobrovodského v poslední řadě vyvolených. Děkuji za přihrávku, ale bylo to jenom o pár kilometrů vedle. Nemáš se za co stydět, to se stává. Mám to. Nemám to. Někdy to mám, někdy nemám. To je prostě filozofie, to by řekl Aristoteles. Budu centrovat hňupové, hnidy moje modrý, dejte to tam. Dejte tam nějakou tu hlavičku, no tak. No aby ho do hlavy, tak ještě mi to... Alexi, no tak, co jsme si řekli o těch střelách z první? Ty musí být přesný. 2 minuty do konce, když nepočítáme nastavení, Alexandr se tady ještě snaží o nějakou změnu. Snaží se tady o změnu jako Donald Trump v Americe, ale bohužel neúspěšně. Nastavují se 2 minuty, tady už neuvidíme žádné čáry máry. Tady už uslyšíme akorát hvízdnutí. Uslyšíme už to hvízdnutí? Hvízdni. Hvízdnuto. Dámy a pánové, nikdo během první 45 minutovky nebyl přesný jako Katniss Everdeenová z Hunger Games v lukostřelectví. Takže stav utkání je nerozhodný 0-0 a uvidíme, zdali uvidíme nějakou změnu. Pokud ne, pokud ji neuvidíme ani v druhé 45 minutovce, přesuneme se do Golden Goalu a budou potom i následovat penalty. Druhá polovina zápasu může začít. Jenom bych chtěl všem divákům připomenout, že tohle už je semifinálový zápas největšího a nejprestižnějšího poháru, fotbalového poháru Anglii. Tohle je FA Cup. Vyhrát ho, dotknout se poháru pro vítěze. To je sen každého mladíka, který si na sídlišti čutá. Vůbec dýchnout jenom na něj. To se povede málo komu. A tady už je semifinále. Anděl Maroš, tomu se zvedlo nějak ego po tom, co nafotil poslední zimní kolekci pro Adidas. Teda letní, máme duben vlastně, ale to je nová móda, v létě se oblíkat jako by byla zima, to je prostě móda. Sice možná někdy skolabujete z vedra, ale co, aspoň jste stylový, ne? No, si myslím, neštvěte mě a choďte dle nejnovější módy. Pane Fabregas, děkuji, ale ještě šance, ne. Omlouvám se, internet z Vyslavický, jsem chytl menší lagy. Necelých 30 minut dokonce, milí diváci, naši medoví milovaní. Nezapomeňte sledovat i nás na sociálních sítích. Hashtag Flagan.cz, hashtag Agrelus. Zmrdi, dejte mi ten lajčík na facebookové skupině, hážu tam fotky marihuany a obrázky holek, který hulí každý druhý den. Tady už bychom mohli vidět nějakou střelu. Ještě zpátky na Huntera, střela a jenom do obránce. Znovu šance pro Alexe, střílí a je tam! Semifinálový gól je tady!
Rozhodčí opět naštvaný, že mu ničí ten rohový praporek, ale Chelsea je to jedno, protože v 70. minutě v semifinálové utkání FA Cupu vyhrávají proti týmu Newcastle 1-0. A to jenom díky pravé noze tohoto mladíka, který si ji nedávno pojistil na 450 tisíc liber. Takže pokud ochytne koleno, dostane pořádný balík od pojišťovny. 1-0, naše digitální hodinky ukazují 10 minut do konce. Přihrajte Alexovi. Ne, pozdě už. Pozdě, to musí tady přijít dřív ty přihrávky od vás. Musí přijít dřív, protože ještě přihrál a nestřílel. To jsou budiš k ničemové. Alexander, opět v útoku. Žány, už je, tady mu tam udělal ještě trošku otočku doprava, ale nedal blinker a proto byl penalizován pravou nohou obránce, který tam pořádně nastavil a z Alexového útoku nebude ani kornšpic. To nebude, útočí na brankáře. Nastavují se 3 minuty. Poslední 3 minuty semifinálového utkání FA Cupu. Opakujeme nejprestižnější pohár anglického fotbalu. A Chelsea se dostala do finále. Muži a ženy, ženy a muži, hybridové, transgender, kdokoliv, kdo má v hledišti modrý dres slaví. Je tam jenom jeden fanoušek Newcastle, který si vzal šmoulí triko, má tam šmoulu, to je taky modrý, to je výjimka. Chelsea jde díky Alexu Hunterovi do finále FA Cupu. No to jsme ještě neviděli, tohleto. Release the Karen, už jsem slyšel. No jo, Karen, doufám, že nebudeš mít zase ty klíšovitý otázky, na který se ptáš pokaždé, protože ano, pokud ano, ty reportérko jedna, tak tě uderím po anglicku. Vezmu slaninu vajíce a proklepnu ti hlavu. Žádná tiskovka, no výtečně. Co máme další tréninkový den a pak budou zase nějaký zápasy v Premier League, že ano, bez tak? A tak dále. No jasně, Arsenal taktéž vyhrála. Ve finále FA Cupu tedy nastoupíme proti Arsenalu v čele s Garethem, sem zrádce, který by klidněji zabil svou matku, Volkerem. No, to už nejsou ty dětský zápasy, Garete, ve kterých jsme figurovali. Teď už je to FA Cup. Bago, jdeme na starý dobrý Bago. No jo, Garete. Aha, teď jsem uprostřed já v Bagu. To je příjemná změna. Jaký to vezmu? Kurňa, já nesnáším, když jsem prostředník v Bagu. Nikdy jsem to neměl hrát. To vás šikanujou potom. Ne, prostě nechcete být prostředník v Bagu. Já je skopu už. Ne, já nechci být prostředník v Bagu. Yes, mám to, chci být prostředník v Bagu, chci. Tak, já vám dám Bago. Sakra, už jsem to skoro měl, musíte předvídat, kde to bude přihraný. Ale no tak, zas tak negativně bych to neviděl. No tak jsme to zvládli na C-čko, tentokrát jsem to zkusil já sám bez mamčiny. Pomoci, pokračujeme, uvidíme, co teda, jestli nás čeká Premier League zase. Premiérová liga, no jasně, že ano, no. Premiérová liga, vypadá to, že nějaký ty zápasy v premiérové lize si odehraju mimo kameru, aby zítřejší epizoda už byla finálová. No ano, zítřejší epizoda bude finálová, takže se máte na co těšit, bude to slavnostní událost, tak prosím, přijďte v obleku zítra ráno v 8 hodin, čeká nás finále, oblek je tedy povinný, kolínská nějaká vonavá, to už se nastříkejte. No, ale teď už se mějte krásně, budu rád za každý like a koment a nezapomeňte ani navštívit popis videa. Je tam obchod s mými triky, je tam obchod G2, kde si můžete koupit nějakou PC hru a doporučuju vám to zkombinovat. Kupte si mé triko, kupte si nějakou PC hru a pak si ji zahrajte v mém triku.
nejlepší kombinace, kterou můžete zažít. Mějte se krásně a čau!